Mě ještě přežili. To jsou frajírci. Úplně těsně teda, ale přežili. Nádhera. Tleskám jim normálně. U další videa. Vítám vás dneska po trochu delší době u dalšího dílu z našeho dobrodružství Feldy Mravence v Mraveništi, naše vlastní Mraveniště alias Empires of the Undergrowth. Pokud jste neviděli minulý díl, tak tady v kartičce máte ještě odkaz teďko, bam, ale už to nebudu zdržovat a jdeme se podívat, co nás tady dneska čeká. Pokud jste viděli minulý díl, tak víte, že jsme tady plnili velký challenge, ale teďko už ho máme hotový a tím pádem se můžeme podívat na další obrovský monstra tady v druhé části hry Rising Tide. Co tady na nás čeká za obrovský nový monstrum? Jo, už dlouho vám slibuju berušku, ale ještě něco je předtím. A nevím upřímně, co to je. Dáme to na médium. A můžeme si vybrat, jakýho chceme novýho mravence. Kámo, nový mravenec. Jo, takže buď jeden, který pomalu střílí a dává velký damage na nějaké oblasti. 3x3, buď 3x3, nebo prostě jenom 3 čtverečky. No, 5 úhelníky, 6 úhelníky. A nebo druhý, který střílí rychle, ale dává malý damage. Já si dám ten asi malý damage, ale rychle, protože to bude vypadat víc cool a víc akčně. A jdeme na to. Kam nás to pošle tentokrát? Do jakého mraveniště novýho? Kámo, to je taková mise, taková takzvaná mise, na kterou nás vždycky vyšlou. Tady to, pokud tu správně, tak jsme na pláži. OK. Začátek, ten jsme tady dlouho neměli. Tady vidím nějaký mrtvolky, který bychom mohli spopat. Tady nějaký zlý červený vykřičníky. Tak jo, tady máme východ ven, ten bychom mohli možná prokousat. Máme přežít 3 noci, máme přežít. S tím, že máme vlastně jinou královnu, máme teďko dřevěnou královnu, prostě Wood End. Máme 70 jídla, jenom ten málo, ale máme tady vedle sebe věc, která by nám jí měla zvýšit. Takže tady uděláme zásobárnu hezky na jídlo a kámo, my nemáme toho červeného pavouka, teda pavouka, normálního mravence, a máme žlutýho a modrýho. Co dělá ten žlutý? To je ten rychlej? Ne, to je. Já nevím, co to je. Co ty děláš? Hodíme si ho sem. Za 60, ale. Tady druhýho za 60 taky. Za 50. OK. OK, už to máme. Ten první žlutý, to je ten, co střílí na dálku. A ten druhý, to nějaký velký obrněný asi. Hodíme si ho sem. Srovnáme si je vedle sebe. Máme nový mravence. To mě hrozně zajímá, jak to bude vypadat. Tady vykopeme zatím nějakou díru s těma pracovníkama, tak tady uděláme místo. Ukaž, který z nich je který. Tady si dáme toho modrýho a tady si dáme toho žlutýho. Teďko sice se jako obírám se o čas drahocený, ale zkusíme najít rozdíl. No, když dám alt, tak vidím který. A další. OK, už to chápu. Takže my máme nakombit toho modrýho, který to jakoby tankuje, který je ten štít vepředu, který dostane damage, který dostane prostě to poškození. A ten žlutý, ten bude střílet tady v tuhle strategii a budeme prostě s ním většinou zabít ty ostatní mravence. Chápu. Tak jo, uděláme teda nějakou menší armádku jich, uděláme další 3 pracovníky jen tak ze srandy, 1, 2, 3, ať můžou pracovat rychlejš. A uděláme si teda jenom asi 4 vojáky, tady jsou dvě monstra dole pod náma, tady 2 vykřičníky, doufám, že to nejsou nějaký velký silný monstra. Uděláme si 2 tanky a 2 na dálku a půjdeme hned vyzkoušet, to mě strašně zajímá. Kámo, jaká změna? Tady si ještě pro styl uděláme prostě útulný skulinky, tak aby to bylo hezky. Uděláme si prostě hezký mraveniště. Ne, ať to je prostě hezky celiství a tady ta královna má svůj prostor. Tak, upraveno, tady budeme schromažďovat vojáky, když tak potom, u vchodu hezky. Ten vchod necháme ještě neprostrčený, tak. Tak, krása. Tady budeme spawnovat naše vojáky, až tady budeme mít jídlo pro ně. OK, guys. Půjdeme vyzkoušet, jak obstojíme tady proti těm 2 nepřátelům, dobře? Jdeme tam. Máme 1 tanka a 2 střílecí, protože na dalšího tanka penízky nebyly, no penízky. Jídlo nebylo. Oh shit, jsou tady. Ne, to jsou tuhle ty silný. Oh, střílecí. Koukejte, jak střílí. Jak moc jim to jde? Moc jim to nejde. Sakra. Střílejte. Ještě. Ani jednoho jsme nezabili. To je špatný tohle. OK, to byla jenom taková zkouška. A teď jsem na povrchu, koukejte na to. To jsou obrovský věci, co to je? My chudáci mravenci, tady jsou naše dírky, musíme si jít opatrně pro pár tady těch semínek, opatrně velice, abychom se z nich mohli najíst. Tady si uděláme zatím malý sklad jídla a pak s ním budeme nějak obchodovat, ale tady toho jídla moc není. A moc zadarmo jídla tady hlavně nebude. Tak jo, jsme na povrchu, jsme poprvé na pláži. Opalujte se, to je naše dovolená tohle. Koukejte na to, kolik tady těch zlejch, malých hadů. To nejsou hadi, jo, ale jsou to nějaký ani co to je. Koukejte na to, to je obrovský. Tady to je náš mravenec a to je to, co máme zabít. Tolik toho tady na té mapě to vidíte, tady toho je strašně. Ono to kládají nový vajíčka. OK, rychle to sebereme a půjdeme pryč. A budeme doufat, že to nebude dovnitř. Musíme si opatrně to jídlo nějak vybojovat prostě. Tak jo, naše první zrníčkový políčko jsme vyzbírali tady nahoře. Už to natáhli jsme to hezky dovnitř. Tady modrá sranda, koukejte na to tady už. Jak se to nese, ne? Jak se nese tu borůvku divnou. Tak jo, máme ji tady na skladě samozřejmě. A uděláme tady ještě další 2 vojáky. Tím pádem jich budeme mít 7. 3, 4 ty těžkohoděnce a 3 ty na dálku. Já myslím, že bychom mohli už jakože porazit toho jednoho
frajírka tady dole. A teď asi nepůjdeme sem, ale mohli bychom vlíct sem, tady totiž ještě jsou další dobrůdky k tomu, jako bonus. Co vy na to? Tady ty dobrůdky, vidíte to, tady jsou nějaký dva nepřátelé, a nevím, co to je za nepřátelé, takže půjdeme se sem schromáždit k tomu a bude. Tak šup, dírku tam vyhrabte. Tak jo, držte mi palce. O, to jsou škorpioni, no tak ty dáme jak nic. Koukejte na to, střílecí, to jsou silný vepředu a střílecí vzadu. Když zmáčknu alt, tak vidíte i životy jich, takže prostě vidím, jak jsme na tom nebo nejsme, a to je úplně v klidu. Nice, oni ještě přežili, to jsou frajírci, úplně těsně teda, ale přežili, nádhera, tleskám jim normálně. Pěkně, dáme vystavit další střílecí a počkáme, než se nám vyléčí. Už jsou vyléčený? Nejsou. Oni se asi nevyléčí, nebo já nevím, jak to udělat. Tak jo, necháme tady ty mravence nanosit hezky papání. Šupy to presto. Tady je nějaký cizí mraveniště ještě k tomu, že tady jsou ty. Co? Ne! Ona se zvyšuje voda! Nás to zaleje prý potom. Za 10 vteřin se to nějak zvyšuje. A co mám dělat jako? Halo? Jak mám přežít, že se zvedne voda? Jo, takže nesmíme mít jakoby mravence na povrchu, chápu. A dobrý, v pohodě. Tam se budeme podívat až potom. Tady všude to zaplaví. Proč to nesfoukne tady ty velký ty hady, jak jsou velký, koukejte na to. Co to je vůbec za reálný, je to vůbec reálný nějaký reálný brouk v reálném životě? Já se v tom nevyznám, nejsem takový profesionál na toto. A už máme pěknou malinkou armádičku, kterou bychom mohli teďko poslat sem nahoru. Nebo sem na jednoho nepřítele, já doufám, že to nebude ten obrovský. Tady jsou čtyři, ty čtyři bychom se mohli podívat teoreticky. Jsou čtyři, nás je 10, uděláme tady dírku a půjdeme se tam podívat. Potřebujeme víc papání, je to tady guys, bude další střetnutí, jaký to bude tentokrát, ještě jedno, ještě kousek. No dobrý, škorpioni, tak to je v pohodě. Škorpioni ustřílíme, koukejte na to, taky střílíme rychle. Pane bože, my jsme jak samopal. Krása. Ne, oni mi zabijou ty na dálku. Dobrý, máme to. Naštěstí se nám furt reprodukujou, takže to je v pohodě. Tak jo, uděláme si další pracovníky. Uděláme takhle dva pracovníky, které budou nosit jídlo. 4. Tak, k tomu dalšího na dálku a my nemáme jídlo. Ty krása, ono se to furt zvyšuje. Koukejte na to. Teď už to je tady, ono se to furt bude posouvat dál. Teď to bude tady, že jo. Tady už to taky zaplaví. To je to šedý. Neříkejme, že to zaplaví i nás. To bylo pěkně nefér. Ok, tuhle ty mravence to zaplaví úplně. To je s tím jsme smířený. Je mi líto. A už jsme tady jenom my a tohle ty velký brouci. Jo. Oh shit. Přichází první noc. To znamená, že se nám vlezou do našeho. Oni nám budou lézt dovnitř. To si děláš srandu. Ne, ne. Oni v noci jsou agresivní a lezou dovnitř. Tak to vůbec. My zhasneme všechny světla. Co tady vůbec svítí? To je hrozně cool, jak tady svítí něco, ale vůbec nechápu, co tady svítí. Dobrý efekt. Nějaký diamanty zajímavý. OK. Budeme teda něco dělat, nebo radši asi počkáme. Kdyby náhodou se k nám chtěli víc přibližovat. O sakra, oni vylezají ven. Krabíci, kraby po nás půjdou. Ne, oni lezou dovnitř. On je vevnitř, zabijte ho. Krab, co tady děláš? Tady to máme mravenci, koukejte, kolik máš životů. To vůbec neobírá. Naštěstí on taky nemá moc velký damage, takže to zvládneme asi. Kolik toho přežije, koukejte na takovou, jako dává salvu. Jakou dostává salvu mravenčí? Jen ho postříkejte pořádně. No, co to děláte s ním? Pěkně. 110 jídla jako z jednoho a není vůbec špatný. Koukejte, kolik jich ještě kolem. Tady ten je obrovský, třeba s touto ulitou. Najeste se z něj. Jak nosí ty kousky jeho? Ježi, to jsou flajírci i frajírci. Děláme tady ještě jedno místo. To pro dalšího mravence, tak? Tak co, půjde ještě někdo dovnitř, nebo už to nebude zkoušet? Na naše první noc tady, takže se přizpůsobte se k tomu, OK? Buďte hezký na své nový návštěvníky tady, děkuji. Dobrý, asi jsme v suchu, guys. Asi dobrý. Nebo ne? Jak dlouhá je tady noc? Taková děsivá hudba, co? A další leze dovnitř, dva na jednou. Tak to ne, kámo. Vystržte pryč ty vaše hlavy, prosím. Za chvilku je tady, guys. Doufám, že jenom jeden. Jak se tady plazí kolem nás. Jeden zalezl dovnitř a vylezl ven, aniž by se k nám přiblížil. OK, 3 na 1. Vypadá to, že jdou aspoň 2 na 1 nebo 3 na 1. Je tady první. Tak pojď ty hade. A je tady druhý. A ten je obrovský. A sakra. Naštěstí máme hodně mravenců. Fakt, že jako hodně. A ty jejich životy klesají. No aspoň toho jednoho. Moje životy neklesají, moje životy jsou furt na stejně. Nice. OK, jeden je dole. Teď ten druhý větší. Jakou dostává salvu? Nepřestávejte. Krásná armáda. Pěkně. Z každého 110 jídla to chceš. Víte, co by bylo hodně cool, kdybychom vylezli ven a začali fightit sami. To by bylo hodně cool. A to asi v první noci bychom dělat asi ještě neměli. To je moc jolo taktička. Bychom dostali přes krovky, přes zadek od nich tam venku. O, vypadá to, že jdou další. 3 na 1, pokud se nepletu. Ty mají úplně krásně namířeno. 4. I tuhle ten tam jde. OK. Tak pojďte. 21 mravenců už tady na vás čeká. Pojďte okusit. Toto jsou jeho životy, koukejte na to. Jak to chrastí jenom. 3 jsou tady na jednou. Wow. Jak se z toho kouří, panečku? Jak to, že se z toho kouří? What the fuck? On je takhle horký nebo co? Už to bude. Další je dole a poslední. Krásně. Krásná práce, jak se
říká. Jen si ho rozeberte. Tady dělá bordel vevnitř, tady to musí uklidit hezky. Musí zaplatit tu cenu toho bordelu. Zatraceně dlouhá noc ale. A furt ne se rozednít, halo? Ok, šneci to vypadá, šneci vypadá, že se už vrací zpátky do domovů. A ne do mýho domova, ale do svých, kde teda tak táhnou pryč tady. Do těch dírek schovaných. Tak už jdou pryč, už lezou. Zpátky do vody. Ša, je zvláštní, že si netroufnou na ty ostatní. Je to tady. Ok, jdeme si vzít to, co nám patří, ok? Ne si vzít to, co nám patří tam nahoře, na povrchu jsem myslel. Jdeme tam. Tady to je plný, to je naše. Jsou naše věcičky. Jdem si proto. Neohroženě si proto jdem. Naše první noc byla úspěšná velmi. Sakra. Prej jsou tady další, jakože mravenci, kteří tady dělají nějaký profit z toho, že to je na zemi, nahoře jsou nějaký věci. A nevím, jestli to je pozitivní nebo ne. Každopádně použijeme tady naší zbylou sílu vevnitř teďko a půjdeme rozsekat tady ty, co nás zabili předtím, a snad to zvládnem. Oni zápasí. Ono zabil. Pěkný. Tak jo, tady potřebujeme schromáždit skupinu číslo jedna. Skupina číslo jedna, pojďte sem, děkuji. A proštěhneme poslední dírku a jsme tady. Jdem na to. Pojďte. Teď nebo nikdy. Pojď. To dáme jak svině. Tady ty, co střílí z dálky, ty prostě nejsou vůbec ohrožení, to je nádhera. Kolik z toho bude jídla? 100. To není špatný. Co tady? Jak krademe? Nejde to, jo? Nejde to pořádně ukrást. Kde je ta nepřátelská? Kde je to nepřátelské místo, odkud jsou ty mravenci? Ok, guys, víte co? Nebudeme jenom nějaký zbabělci schovaný vevnitř nebo tak? Ne, tak to nedělají správní mravenci. Správní mravenci si jdou pro to, co jim patří, ok? A to je tady kořist. V podobě tohle brouka. Jo, to, co jsem vám slíbil, že tady bude, tak tady taky sakra bude. Takže kde je? Ok, tady leze. Jdeme sem. 26 bojových mravenců proti jednomu frajírkovi, co nevím vůbec, co je. Teď nebo nikdy. Tak jo, pojď mi na hopa, jak se říká. Koukejte na tu armádu, jak si pro něj jde, jak ho mají už prostě vyhlídnutýho. Máš to spočítaný, kámo. No pojď. On má stun. Ok, on to zabíjí hodně rychle. On zabíjí hodně rychle ty mravence. Pojď, ježiši, zabíjí ho. To stihneš. Kámo, mi zabíjí na pár ran. Ha, máme ho. 200 jídla z jednoho. Další. To asi už nedáme, ale. Nebo dáme? Kde jsou moji mravenci? To jsou tigrovaní brouci, už řekli jméno. Tigrovaní brouci se to jmenuje. Ok, nám chodí furt dokola tady nový mravenci, takže bychom mohli zabít i toho druhého. Teoreticky. Ale on dává fakt strašně velký rány. Naštěstí máme prostě rychle naspawnovaný nový ty mravence, takže to zvládneme asi porazit i toho druhého. Bude mít 400 jídla, guys. To se hodně vyplatí, si myslím. To zvládneme, no tak. Krása, ještě. Jo, životy už jsou za chvilku spočítaný. Jeho dny jsem chtěl říct. To je jedno. I životy. A teď ho oberte. Oberte ho o všechno. Odneste si to. Yes. Kořist. To je ono. Mě furt bojujou venku. Kde je naše zasloužené jídlo? A tady dobrý. Pro něj. Krásně to nosíte, krásně, jste šikovný. Tak jo. Náš lov na povrch byl úspěšný. Tohle byl náš oficiálně první takovýhle lov. Jsem na nás hrdý. Pěkně. Akorát, když přijde vlna, jdeme schovat i naše zbylý mravence. A v příštím díle, pokud byste chtěli další, tak tady nezapomeňte nechat like. Pokud tady bude 150 likeů, tak natočím pokračování. Takže tohle video můžete sdílet, abych tady byl 150. Stačí prostě, abych viděl, že o to máte zájem. A jo, mě hra baví, takže doufám, že baví i vás. No a to právě si s tím podle toho, kolik to bude lajků. Wow, pěkně Vašku, pěkně jsi to vysvětlil, díky. Každopádně, už to hru přes půl hodiny, bohužel tu ten celý level nezahraju, ale porazili jsme toho tigrovanýho brouka. Tigrovanýho, kámo. Brouk, pitlík alias tigr, dost dobrý. Každopádně, pokud se vám video líbilo, můžete nechat like pro Fernu Mravence, tak takže můžete nechat odběr na kanál, pokud ještě nemáte, plácněte to tlačítko, odebírejte a připojte se mezi nás. Tak takže tohle video můžete s dalším kamarádům a kamarádkám dívat se společně. Já vám ještě jednou moc krát děkuju, že jste se dívali, no a brzo, za pár hodin u dalšího videa, se nás budou těšit, mějte se krásně a naschle.